Příští stanice Dolany nad Vltavou. Dolany nad Vltavou. Příští stanice Lipčice nad Vltavou.
Liptice nad Vltavou. Příští stanice Liptice nad Vltavou, Letky. Liptice nad Vltavou, Letky. Příští stanice Češ.
Břeš. Příští stanice Úholičky. Příští stanice Roztoky Žalob. Žalob.
Příští stanice Roztoky u Prahy. Roztoky u Prahy. Příští stanice Praha Sedlec.
Praha, Sedlec. Příští stanice Praha Podbaba. Podbaba.
Příští stanice Praha Holešovice. Praha Holešovice. Příští stanice Praha Masarykovo nádraží. Konečná stanice.
Praha, Masarykovo nádraží. Konečná stanice. Prosíme, vystupte.